Tenisové podání je nekonečné téma a hodně z nás s ním má problém. Dnes si ukážeme několik cvičení, které nám pomohou zlepšit tento nejnáročnější, teda pardon, po jednoručném backhandu nejnáročnější úder. Pro některé cvičení není potřeba ani kurt, soupeř, míček, takže vhodné na toto podzimní období. Jsem Zdeněk z tenisového blogu a dnes se opět podíváme na podání. Ještě než se dostaneme k samotným cvičením, tak musím zmínit tu nejčastější chybu, kterou dělá většina rekreačních hráčů. A to je špatné držení rakety. Hodně lidí drží raketu takzvaně na placku a potom to podání vypadá, jak když důchodci u balatonu pinkají badminton, nějak takto. Ale s tímto špatným držením nejsme schopni správně zahrát podání a hlavně toto špatné držení na sebe navazuje další chyby, které tím vznikají. Takže pokud chcete zlepšit podání, tak toto je první věc, kterou je potřeba odstranit. Zvyknout si na backhandové držení nebo při nejhorším na kladívko. Vím nebo chápu, že je to nepřirozené držení nebo nepřirozený průběh podání, když držíme raketu na backhand, ale věřte mi a opravdu vám slibuju, že když budete trénovat 14 dní měsíc, tak si to držení osvojíte a hlavně díky tomuto správnému držení opravdu budete moci posunout svůj servis na vyšší level. Je potřeba ale trénovat, jako všechno ostatní. Když budeme hrát jenom zápasy, tak tam si určitě asi nelajzneme zkoušet něco nového nebo co nemáme zažité. Takže je potřeba trénovat na zdi nebo využít cvičení, které dneska zmíním a osvojit si správné držení rakety a následně odstranit i další chyby. Se správným držením rakety souvisí i vytočení ramen. Hodně rekreačních hráčů právě z důvodu špatného držení stojí u servisu čelem k síti, loket mají dopředu a jen před loktím pinknou míček přes síť. A jak jsem říkal, to není úplně ideální. Pokud držíme raketu správně, tedy backhandově, tak aby ten míček letěl tam, kam chceme, tedy do pole, nemyslím teda zemědělského pole, ale do pole pro podání, tak je potřeba vytočit ramena. A nyní už k samotným cvičením. Druhou největší chybou, kterou dělá spousta hráčů, nejenom těch rekreačních, ale třeba i těch závodních nebo pokročilejších, je nadhoz. Hodně hráčů si míček nadhodí nízko nebo do boku a i přesto, že je špatně nadhozený balonek, tak se snaží podání odehrát za každou cenu. A to je špatně. Je potřeba ten nadhoz mít vyhozený mírně před sebe a hlavně dostatečně vysoko, abychom stihli udělat smyčku nebo celý ten průběh úderu. Na nadhoz máme jedno cvičení, ke kterému opět nepotřebujete kurt, nebo jak jsem zmiňoval, nepotřebujete kurt, stačí nějaký prostor, kde nad námi není žádný strop a zkoušet si správný nadhoz do nekonečna, dokud si to neosvojíme. A věřte, že opět je potřeba to opakovat 100krát, 1000krát a pak se dostaví výsledky. Nepůjde to hnedka, ale dostaví se. Cvičení je o tom, že si stoupneme, pokud jsme na kurtu, tak klasicky k základní čáře, tak jak když stojíme na podání, máme v ruce balonek a vyhodíme si ho tak, že nám spadne zpět do ruky. Zkoušíme to do té doby, než si toto osvojíme. Navíc hodně rekreačních hráčů dělá u podání až zběsilé pohyby a zbytečné pohyby. Doporučuji při tréninku správného podání vynechat veškerý pohyb a ruku s raketou dát jeden do takzvané trophy position a z této pozice zahrát podání. Vynechat spodní smyčku, pohyb nohou, přísun nohy a opravdu soustředit se jen na správný pohyb ruky s raketou do samotného úderu. Na toto máme krásné cvičení, ke kterému nepotřebujeme ani raketu. Stačí si vzít do ruky balónek, do hrací ruky a hodit míč. Právě při hodu balónkem máme loket ve stejné pozici, v jaké jej máme mít i u podání. Takže zkusíme si vzít balónek a hodit. Dalším krokem je, jak jsem říkal, zkusit zahrát podání bez veškerého pohybu, dát ruku s raketou jen do trophy position a odsud hrát servis. Díky tomu, že vynecháme veškerý pohyb u podání, tak to máme jednodušší a soustředíme se opravdu jen na samotnou pozici lokte a samotný průběh úderu.
Takže dáme raketu nebo z ruku s raketou do trophy position, nahodíme si balón a zahrajeme podání. Dávejte si pozor nebo zkuste jít hranou rakety do balónku, jako byste ho chtěli udeřit právě touto hranou. A míčku dát boční rotaci. Čím díl máme míček na raketě, tím máme větší kontrolu. Takže když míčku dáme boční rotaci, získáme větší jistotu a v kontrolu. Další cvičení je spíše na druhé podání nebo na získání jistoty u podání. Trošku se u něj ušpiníme, potřebujeme k tomu kurt. Je to o tom, že jdeme na místo, kde odkud podáváme, klekneme si na jednu nohu a díky tomu, že jsme nízko nebo níž pocítí, tak musíme podání zahrát nahoru. Jde o to, že míček udeříme a neudeříme ho v nejvyšším bodě, ale mírně pod nejvyšším bodem a raketa potom pokračuje ještě nahoru. Tím získá balonek rotaci a jak vidíte, tak balonek jde nahoru a potom až padá dolů. Variantou, pokud se nechceme ušpinit, tak je možnost jít dál od základní čáry a opět tím, že jsme dál od základní čáry, tak nemůžeme hrát servis z vrchu dolů, ale opět mu musíme dát rotaci tak, aby letěl nahoru a potom až padal dolů. Dalším důležitým prvkem u podání, nejenom u podání, ale u všech tenisových úderů, je švih. Na toto je skvělé cvičení, které jsem už ukazoval v videu o švihu při forehandu. Opět odložíme raketu, vezmeme si ručník a zkusíme provést celý průběh podání a potom v momentě úderu švihnout. Ten ručník nepoletí, pokud správně nešvihneme zápěstím. Další možností, jak zlepšit podání, je takzvané stínování. Dnes teda svítí hodně sluníčko, takže já stínuju celkem slušně, ale mám na mysli jiné stínování. Je to zkoušení si podání na nečisto bez míčku. Nepotřebujeme kurt, stačí nám jenom se menší volný prostor, bacha na nízké stropy a zkoušíme si správný průběh podání. Zase, pokud se to natrénujeme, tak to na nečisto, tak potom bude daleko snazší správně podání hrát i na kurtu. Toto byly cvičení vhodné pro začátečníky, mírně pokročilé a teď tu máme jedno, které je pro pokročilejší hráče. Pokud mám zvládnutou techniku servisu, správné držení, vytočení ramen, tak to podání chceme a chceme dát podání opravdu rychle, tak to není jenom o tom zahrát její rukou, ale musíme využít energii celého těla, od noh, trupu až po švih zápěstí. Na toto máme cvičení, kdy si postavíme k základní čáře na podání, ale stopneme si tak, že stojíme s nožmo čelem do kurtu a právě z tohoto postavení nás to nutí vytočit maximálně horní část těla, abychom byli bokem a mohli udržet míček správně. To nás naučí pracovat horní částí těla. Touto rotací horní části těla míčku dáme větší energii. Toto bylo několik cvičení na zlepšení našeho podání. Jak jsem říkal, to nejzásadnější je správné držení rakety. Bez toho náš servis nemůžeme posunout na lepší nebo vyšší level. Teď je úplně ideální čas na tom zamakat. Bez toho tréninku to nepůjde, ale slibuju, když tomu dáte čas a energii a píli, tak výsledky se rozhodně dostaví a potom získáte pro svůj servis více energie, kontroly, přesnosti. Takže trénujte a uvidíte, že se výsledky brzy dostaví. A pokud se vám video líbilo, tak ho lajkujte a sdílejte. Budu moc vděčný. A mějte se, buďte zdraví. Čau.